Ahoj Vespolek, zdravím a vítám u dalších novinek ze hry World of Tanks. Máme ve hře od včerejška Battle Pass. Jak to vypadalo, že bude odložen, tak byl odložen právě do včerejška. Myslím, že na těch stránkách je to popsané velice pěkně, konečně i ve hře přímo je to velice intuitivní, takže k tomu asi netřeba příliš povídat, velice stručně jenom je to sbírání bodů s každým vaším vozidlem, který se vám střádají a jak nastřádáte určitý počet bodů, tak dostanete nějakou odměnu. Na odměny na všechno se můžete podívat přímo ve hře, případně tady na stránkách. Mluvili jsme tady i už o tom vylepšeném vybavení, mluvili jsme o velitelích, mluvili jsme o 3D stylech a tak dále. Takže v podstatě ode mě už všecko víte, zbytek si můžete dočíst tady na stránkách. Link samozřejmě jako všechno důležitý ze dneška dostanete dolů pod video a do prvního komentáře. K tomu mám jenom dvě takové věci. Na Hit News jsem zpracoval článek, který teda inspirovaný kolegama z Vod Express. A to je srovnání podobných věcí v různých jiných hrách, a kde většinou to je docela výrazně levnější. A většinou takže jako ve všech případech. Takže World of Tanks je opět v něčem unikátní a první mezi svojí konkurencí a to, že jeho Battle Pass je prostě nejdražší a to jsem do toho ještě nezapočítal, to placený přeskakování úrovní. Takže si rozmyslete, jestli vám to za těch 600 stojí ten jeden lepší nabiják a pár dnů prémka, pár knih posádky navíc. Mně ne, vy žlutý text dole, vy to znáte a jdeme rovnou dál, protože máme tady balíček Twitch. Mysleli jsme si, že balíčkem Twitch Zulu bude spolupráce ukončena a ono ne, protože balíčky Twitch Prime pokračují, ale už nebudou mít názvy podle písmen na to kódu, ale budou mít své speciální názvy. Balíček, který přichází, se jmenuje stylově Battle Pass. Obsahuje samozřejmě opět Kenix Tigra, nějaký blovinky okolo. A co nás může zajímat, tak pro nájmu tančíky československé a to Škodovku T27 a T40. Plus samozřejmě ten Borčus okolo, že jo, nějaký ty mise a tak. Takže Twitch Prime pokračuje jen pod jinými názvy. To, co by vás mohlo určitě zajímat, je konečná oprava počítání bodů za frontovou linii. Spousta lidiček s tím měla problém, spousta ne. Každopádně, pokud jste první den, kdy byly ty problémy největší, měli odehraných aspoň jednu bitvu, tak dostanete jeden žeton navíc. Poznámka, nedostanete ho teď, dostanete ho až začne druhá sezóna. Musíte proto přihlásit se do hry, až bude druhá sezóna frontové linie běžet. Takže to nedostanete hned, každopádně všichni, kdo hráli první den, by měli mít o žeton navíc a tím by měli být o krůček blíž těm tankům, což je podle mě velice dobrá zpráva. Podle mě se VGčko k tomu postavilo velice dobře a palec nahoru pro ně. Tohle opravdu chválím. Už máme za rohem třetí a závěrečnou sezónu hodnocených bitev, alias jak by to vypadalo, kdyby byl skill matchmaking. To je to, co od toho mě osobně odrazuje. Nejvíc vás bude zajímat samozřejmě, kdy začíná 16. březen, čiže opravdu za rohem a trvat bude do 6. dubna. Klasika omezení času neběží pořád. Novinky. Máme tu úlohové zkušenosti už delší dobu a to je mimo jiné druhá věc, která mě od toho odrazuje, že ani jedna sezóna hodnocených bitev neměla stejné pravidla a podmínky jako ty ostatní. Ale budíš, máme tady nový všestranný útoční vozidlo, jsou tam E-pade MK německá, americký Patton a ruský objekt 430 Účko.
ty budou dostat bonusové zkušenosti za blokování poškození alias dingání a udělování poškození. Mění se nám též přijaté zkušenosti za doražení tanku. Ty zkušenosti se budou různit podle toho, kolik jste vy osobně do toho tanku nastříleli, což znamená, že pokud budete jenom vyžírat killy, tak těch zkušeností nebude tolik jako předtím. Pokud si ten tank nastřílíte a pak ho dorazíte, bude zkušeností výrazně víc. No a jelikož je to poslední sezóna, tak samozřejmě po skončení dostanete odměny. A ti, kteří u toho vydrželi a měli na to nervy, tak dostanou Kampfpanzer 50T, německý vozítko. Pak tady máme spoustu dalších blbinek, vybavení a tak dále. To se mě osobně netýká. A tady na té fotečce můžete vidět tu kamufláž plus návod, jak si můžete vyzvednout odměnu. Pokud na žádné odměny nebudete mít náladu, tak vaše žetony hodnosti se promění na bony, a to v přepočtu jeden žeton za 500 bonů. Pokud byste o tom chtěli vědět něco víc, odkaz je opět dole pod videem, můžete si počíst. K tomu samozřejmě VGčko vydalo video a to video budete mít taky dole pod mým videem jako link. Tak, zabrouzdáme trošku do klanové části hry, protože se blíží 14. sezóna na globální mapě klanových válek. Tentokrát není jako odměna žádný tančík, čistě jenom kamuflážní styly. Víte, že mě klanová scéna nějak extra nezajímá, takže vám k tomu dám opět jenom link na tuhletu stránku, abyste si o tom mohli něco přečíst, stejně tak jako o klanovém turnaji. K tomu už jenom jedna drobnost, samozřejmě jsou tady odměny a tak, ale takhle bude vypadat kamuflážní styl, který je za odměnu za Clan Rivals. A upřímně řečeno, mě tady ty sci-fi záležitosti nějak extra nebaví, ale link na tenhle ten článeček, kde se o tom mluví, určitě ode mě dostanete. A na víkend kupodivu nemáme žádnou další akci navíc. Ono toho konečně běží docela dost najednou, co si budeme povídat. Takže na víkend máme jenom 15% slevu na prémiový tier 8 tanky a 50% slevu na stání v garáži. Toť vše. A máme novinku ze supertestu. Tentokrát to není žádný vysoký tier, ale britská šestka. Lehkej tank a první, co jsem viděl, že se to docela jako vizuálně podobá Čefímu, a je to maličkatý, teda je to nižší. Rusové říkají, že to je tetrarch na steroidech. Můžete konečně se tady podívat na nějaký parametry, pokud by vás to zajímalo, samozřejmě to bude premiáček šestkový britský, plus jsou tady obrázky přímo ze hry. Článek je od Styx, děkujeme, link dole pod videem. Další článek na Hit News pojednává o Kavalírovi A24, tedy tančíku, který jsme mohli vidět a jezdit na pískovišti, na sandboxu. A máme tady i jeho historii, takže můžete tam mrknout i třeba kolik se jich zachovalo a kde je můžete vidět. Na supertestu už jsme mluvili o tom, že se nám vrací stará Isuna s písmenem K jako prémia K. A momentálně jí trošku pohoršili. Pohoršili ji o 10 metrů dohled, pohoršili ji mobilitu maličko a ovšem nespojili to s žádnou úpravou dalších parametrů, což znamená asi pouze přes odpor terénu. A maličko jí zhoršili dělo. To dělo bude ještě o něco méně přesné a bude pomalej doměřovat. To je ze změn všecko, můžete si tady když tak kouknout, ale myslím, že tady ty obrázky všechny toho nehotového modelu už jsme tady u mě na kanále všichni viděli, takže jenom toliko ke změnám. Tak, skončila aukce na tanky za Úsvit průmyslu. Celkem zajímavá statistika vyšla na Ricochetu.
Nejdřív začnu těma desítkovejma. Vidíte, že máme na EU serveru skoro 1100 nových chieftainů, 1907 a o zbytek tanků moc velký zájem nebyl. Nejnižší cena, za kterou se tank vydražil, bylo 33 712 bonů, což je docela nálož. A nejvyšší cena je ještě větší nálož, jako 61,5 tisíce bonů prostě vyhodit za tohle. No, asi to těm lidem stojí za to. Zajímavější situace je na těch osmičkách, které se skládaly v dílně, kde o Kreslavského a podobné tanky nebyl extra úplně zájem a úplně nejvíc je tady T23E3 a to 13 tisíc a nějaký drobný k tomu, což mě docela překvapilo, ale konečně byl nejlevnější, takže asi na to prostě dosáhlo nejvíc hráčů. Pokud vás tenhle tančík zajímal, protože teď ho asi budeme na prostředních týrech docela často potkávat nějakou dobu, tak vám k tomu nabídnu z Tanks GG nějaký statistiky, docela slušný DPMko, jinak mě tam nepadlo úplně nic do oka na tom tančíku, ale furt je to prémiáček. Stran pancíře, pokud vás zajímalo, budete ho potkávat, tak to v podstatě můžete střílet kamkoliv. Překvapilo mě, že i ten mantlet děla má nějakých 80-90 mm, takže v podstatě nemusíte nějak extra mířit. Jediný, kde to má šanci dingnout, jsou okraje toho mantletu pod nějakým špatným úhlem, anebo když se vám to sveze někam, kam nechcete. Tak běží nám samozřejmě Tank Rewards, pomaličku se blížíme k druhé sérii odměn, tož mě připomíná, že vám dlužím ten obrázek, jak vypadá kamufláž za první sérii odměn, tedy ten VG Fest, to je tahleta, taková ta strakatá, černo-oranžovo-lávová. A jelikož v druhé sérii odměn je též kamuflážní styl, tak ten vypadá takhle. Je to takovej špinavý tank se spoustou bílých teček, jako kdyby projel kolem nějaký stavby, kde se dělají omítky momentálně. A je to prostě hvězdná obloha. Opět je to kamuflážní styl, který mě ne úplně zajímá, takže ještě zvážím, co si dneska z Tank Rewards vyzvednu, jestli nepůjdu náhodou spíš po nějakým tom vybavení. Tak, z novinek je to ode mě pro dnešek všecko, protože sázky na fotbal byly v minulém videu, to už nás nezajímá. Rozloučíme se klasicky obrázkama a to dneska jsem pro vás vybral maličkatý týry, ruskou T-45, ruskou T-46, pak kořistní francouzskou B2 v německých barvách, jako Panzerkampfwagen B2, a francouzský ELCčko v plné rychlosti. Stran videí mě zaujalo pana Jesse Alexandra, výběr top 5 jeho tanků, to je pan z Bovingtonského tankového muzea v Anglii, a ten výběr jeho top 5 tanků je hodně překvapivý. Pokud vás to zajímá, určitě dám link. A další a poslední link bude na sestřih zajímavých momentů a kuriozit z vodka. Tentokrát od Splashe ruského autora, takže ať vás nepřekvapí, že na začátku budou nějaké reklamy v ruštině. To je, vážení přátelé, ode mě pro dnešek všecko, mějte se moc krásně, hrajte si, hrajte Battle Pass, hrajte Frontovku, hrajte Tank Rewards a už mě ty napadá, co všecko se na nás sesypalo najednou, je docela problém to stíhat. Nějaký lajky, komentáře a sdílení určitě potěší a zatím pápa.